If you wanna buy cheap coins, link in the description. Use code LUCKY for 5% discount. Otevřu si 6 jich si otevřu. Ne, v klidu. Tak pojď. Kurva, kostelny, Dechia, Varana. Jinak ní. Sedm se 34k mám. Tak pojď. Benzema jinak nic, jo. Tak pojď. Další Benzema. Druhý Benzema, ty. No. Tak pojď, pojď. Alonso, nic. Mata. Biabiane. Griezmann. Tak ještě dva. No, už poslední. Pojď, už jich tam jenom 7000. Tak pojď. Šavy do píči, vole. 86, ne, on stojí 2k. Tak pojď, otevírej, dáme. Já se nechce otevřít. Kurva, loaduju jenom 75 tisíc? Hej, kámo, se loaduje. Hrozně dlouho. VR Quantlis. Hej. Co mi padlo? Kompany Varane. Inform Corona. Jdem dál. Já jsem otevřel druhý pack, ale. Už a pořád tam je 75 tisíc. Pojď otevři. Otevři se do píče, otevři se. Nejde se ani připojit, chlapci, je mi líto, jo, tady něco jsem otevřel, už jsem otevřel. Tu Suarez! Marka. Yes. Yes. Už se otevírá s animací. Volker, nic, ty vole. Tohle můžu quicksellnout, ne? Takže... The store not available. Každý koupí dva, vole. Jsi špíči, jo, už jsem ho otevřel. Nic nepadlo. A zdarva. Korona, inform korona znova, týma. Jdem si... Nic nepadlo. Otvořil jsem balíky, jo. Lop. Co mu padlo? Hej, kam mě to sebralo? Tak teď jsem otevřel. Felipe Luis. Quadrado. Jinak nikdo. Mangala. Walker. Tak pojď, ty vole. Tak pojď. Fake Hazard. Fake Hazard. Hazard. Tak jdeme na další. Ještě tři. Pojď. Ramirez, yes, Ramirez. Tak.
bude hráč, ty vole. Neskutečně. Co se to děje? Open the look. Suarez. Suarez po druhý. Jsou 100 kápeky. Pro každýho dva. A do otevíru. Tak pojď. Tak pojď, tak pojď, padni. Hej, vidíš, inform vyklid. Marcelo. Pojď. Pojď, tak pojď, tak pojď. Prosím, tady, tady. Higuain. Kamáren. Nedal. Nikdo. Jdem na 15. Rampsy. Tak fixel asi ne. Myslím, že ne. Nic ty vole. Stříbený hráč. 60. Team Hauva. Xandar, ty vole. Tak pojď, tak pojď. Hazard, jdeme Hazard. Ty vole, koně. Stříbrnej hráč, vůbec nejede. Nic. Pack mám. Jones z free packu Di Maria. Lavčíkovsky. Já nic nechci nevypuknout. Já si dám ještě dva. Gylfi si kvárce. Tak já se vydělám. Face mask taky solidní. Takže si myslím, že jako za tu cenu je výborný. Do prostředce objeví.